bylo. To bylo. Takhle divoká jsi nikdy nebyla. Ale byla. Akorát si to nepamatuješ. Jo. Nebo to nebylo se mnou. Co to říkáš? Že o tobě vlastně vůbec nic nevím. Nikdy jsem o tom pořádně nepřemýšlel, ale... Co bylo přede mnou, Sáro? Bylo to hodně divoký. Bylo, miláčku. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.